kurva. Já jsem dávám sluchatka. Ale za to jsem nemohl. Hej, letěl. Můžeš mi říct, kaj máš motorku? Tady je. Někam dolů, kladohovenu. Letěl, biče. Co mach a pičo, já jsem chci poskoro. Ej, do prdele, kurva, neníš mi armory. Ty chuj, vole. Nemáš mít motorku, ale. Jděte na piči. Já skoč, vole, ti můžem ujet, dělej. Neházej tu ty pičoviny, ty kokoté, vole. On tam hází sticky bomby, pičo. Dělej, naskoč. Naskakuju. Já jsem nikoho nezabil, aby mi teďka bronz, ty vole. To by zase, aby jsme se tvářili jako auto. Nestíhám. Ano, přesně. Dobré, ber vlevo. 3, 2, 1, teď. Ne. Ty kurva jedna, vole. Tak z druhé strany, já spodně půjdu. Teďka můžeš. Ne, pičo, to se mě zase vyhodí. Nevyhodí, dobře. Ne, Lukáši! Co je? Já jsem viděl tu bombu, co si hodil dovnitř. Proč to kriplíte za tu dodávku? Jak vyjedeme ven? Always! Always! Podpalíme ho, pojďte. Dám peníze tady. Pustě k tomu, co rozumíš, au. Jde piča. Co je kurva? Tohle se stane, když do někoho, kdo nemá armor, narazí nějaký čurák s autem. Jsi nevěděl, že nemáš armor? Já si neberu armor, vole, na co budu utracet za armor? Vím, že to stejně zase failnem. To je pro takové situace jako teď, vole. Měl jsem na tobě stál jenom sekundu, ale s tím autem. Jo, ale když do tebe najebe insurgent, tak myslím, že ti to vezme do zápa. Myslíš? O, oh, možná. Můžem to zkusit znova. Tak teď. A řekneš nám kolik. Můžeš to počítat. Rebite, nebudeš mít bronz? Je to dobré, děkuji ti. Snad no. Nevidím na něj ještě. Piča zás, vole. Tady je retard a prostě nevidíš. To je dement, vole. Dvě vteřiny. Sci-fi man do piči. Já jsem ale toho jednoho jsem zabil, toho druhého. Ale já jsem mířil na toho druhého, ale Lukáš mě přejel, kurva, tak jsem ho mohl zabít. Tak ty si stav tu dal zase, tak se postav kurva někde jinde do piči. Ty jsi piča, fakt, vole. Ty já vždycky přejedeš, toho... Já musím co nejrychleji bíjet, vole, prostě tam... Tak věď, když jsi mě přejel, no piči. Můžem? Mhm, teď. Tři, teď, okej. Okay. Jeďte, jo? Levýho, ty pravýho. Jo, teď. Opičku, taky už tref. Chceš mi zabít? Je po ní! Zabte opice! Další body, vole, budem mít, vole, platinu oba dva. Hej, co to je do piči, vole? Já tam mám dva věce a jednoho typka, který se na ně nedívá. Vždycky je zabiju, vole, a on tam čumí, pičo. A teď se vždycky podívá na mě, vole. Jo, a můžu za to oni, vole, ne ty. Přišel na tvou taktiku, když to hraje po 20. vole. Piči, to je, vole. Pane bože! Zase to budeme dělat celý den, tohle, piči. Dobré, už se teďka musíme se posunout, jo? Už to musíme udělat. Lukáši, prosím, v klidu to ber, jo? Ale já to beru tak jak vždycky mi to vyšlo a teď... Na začátku podívám. Nikoho nepřejeď a ber to v klidu. Okej. Piče, mám dost fakt, bude. Metal, kurva. Pičo! Už jste ho zabili ještě? To na bráně? Já to si prdel? On se jí nezabil, vole! Já ho zabil! Zabil jsem ho, nic se nestalo. Na plovu. Můžete mi říct, kdo tam ještě střílel světlice? Já ne, já je nemám, kurva. Metal piče. No a nakonec jsem to nespičil já, vole. Já jsem ale spičil jsem to já, protože jsem jako poslední vystřelil, kurva, tak to... I'm done.
Ježišmarja, to je fakt ksicht, bro. To pero teďka není vidět. Vedle! Kurva, já jsem minul! Motherfucker! Už zás, vole! Radíme netrochtej! Pičus! Jo, hajst! Takže to chtěl pičovat po mě, držte u že úplně všichni jsme jako alarmovali, jo? Mm-hmm, úplně všichni. Jo. To, že na základně je najednou 10 000 světlic, to nikdo nezajímá. Tak ale čo? Či tak třikrát, aby tady Jesus Christ. I'm done. I'm done.